V minulosti už se mě docela dost lidí ptalo, co znamená nebo jak vznikla moje přezdívka z potýpek. Tak v dnešním videu, dámy a pánové, se na to podíváme a já vám vysvětlím, co vlastně znamená moje přezdívka a jak vznikla a jakou má minulost vole. Protože má docela dost velkou minulost. Ok, takže hoši dneska vole takový talk video, ok, budeme tady povídat takový podcast, víš, co budeme tady povídat, takže když tak si to dejte vole do pozadí, do gamesky, něco pracujete, dejte si to do pozadí, naprosto geniální vole. Bude se vám to poslouchat a dělat mnohem lépe. Dobrý, každopádně, dámy a pánové, abych začal s tím, jak vznikla moje skurvená přezdívka z potýpek, musíme se vrátit o strašně let zpátky. Do doby, kdy já jsem začínal natáčet na YouTube někdy v roce 2015, bylo mi asi 10 nebo 11 let, něco takového, to už úplně přesně nevím. Takže nějak 2015, prostě nějak ten rok, jo. No dámy a pánové, v té době, kdy jsem začínal, tak kámo, vole, jsem prostě třeba dva týdny, vole, natáčel videa, postoval na YouTube pod mým vlastním jménem, kámo, co prostě mám víc, co. Pak jsem si dámy a pánové řekl jednoho dne, vole, že potřebuju nějakou přezdívku, potřebuju nějakou přezdívku, nějakou hustou nějakou úplně geniální ty vole. Řekl jsem si prostě vole, dělám jsem youtuber, kámo, dělám YouTube videa, prostě to musí být něco youtuberského ty vole, úplně geniální víc, co, to to pičo, musí osilnit úplně všechny vole. No každopádně, pokud mě znáte z té doby jako osobně, jo, z té doby z 2.15, tak víte, že jako jsem měl dost přezdívek jo, za svůj život, oši, jakoby i teď, jako i dneska mám strašně moc přezdívek vole, jako na každém jiném místě mi někdo říká prostě jinak, víc, co jinou přezdívku, jako mě to je jedno víc, co, já mám jako víc osobností tím, vole, nevím, prostě nevadí mi to, je mi to upíčí Ale když jsem měl vole 80 přezdívek v té době, tak mi tam ani jedna neseděla, vole, prostě jako youtuber, prostě víc, jako, O tohle přezdívku nemůžu vystupovat na skurveným YouTube, ty vole. No, já si pamatuju, že jsem si vzal všechny ty moje přezdívky, dámy a pánové, jak vole, 80 přezdívek, jakože já jsem měl každý týden vole jinou přezdívku, víš co, kámo. Jako vy máte každý týden jinou holku, tak já mám píčo každý týden jinou přezdívku, nebo měl jsem víc, co, já jedu trošku, já jedu trošku jiný styl života, vole. Každopádně jsem si to sepsal na papír a teď si říkám, kámo, teď to zkusím nějak upravit, ty vole, a vzniklo z toho úplný hovno, vole. Jako seriózně, z 80 přezdívek, vole, vzniklo úplný hovno a úplný trash, vole. No, dámy a pánové, jednoho dne jsem byl u babičky, byl jsem asi na víkendě nebo něco takového a řekl jsem si, dneska to vymyslím. Dneska to fucking vole vymyslím. Ode dneška budu mít tu nejlepší přezdívku vole, co může kámo kdo mít. Si pamatuju, jak jsem kámo si felil na posteli vole na bytě, kámo u babičky víc co. Felil jsem si tam a říkal jsem, přemýšlel jsem, jela mi hlava, kámo, hlava mi jela, přemýšlel jsem ty vole. Tak jsem si prostě víc co skládal písmenka, prostě písmenka, kámo, dlouhý hodiny vole, no, trvalo mi to třeba 20 minut, ale tak jako to už je vedlejší. Skládal jsem si prostě písmenka, kámo, aby mi to sedělo víc co a říkal jsem si, musí to být prostě něco youtuberského ty vole. Prostě, aby si pod tím každý představil, že jsem fucking skurvený youtuber vole. Takže dámy a pánové, jsem si třeba vzal přes dívky nějakých slavnějších youtuberů a upravoval jsem je. Jenže to jsem si pak jako řekl, že budu docela kopírovat, ale tak jsem se jako, tak jsem o toho upustil. No jenže dámy a pánové, pak jsem si vzpomněl na jednoho velice vole, velkýho youtubera v té době snad největšího na celém světě, vole samozřejmě známe naprosto všichni. Dnešním dnem už to tak není, že není úplně jako, nejlep, nej, jako ten nejlepší, nejlepší vole youtuber na světě, dámy a pánové. Je řeč o PewDiePieovi, který ho jsem měl v té době docela rád, si jsem mu nerozuměl ani slovo, ale prostě měl jsem ho rád a sledoval jsem mu víc co. Řekl jsem si několikrát PewDiePie a to pie na konci, to jsem řekl, hoši, to je bomba. To je bomba. To, když tam zapojím, to bude úplně geniální vole. No tak jsem, dámy a pánové, zase skládal si písmenka, aby prostě na konci bylo pie a nějak to sedělo, dělo No a vzniklo z toho jméno který si možná někteří z vás pamatujou, který jsem do nedávné době ještě jako nosil tady na YouTube. Vzniklo z toho jméno Spotify. Já, já nechápu, kámo, jak mi to napadlo. Je to, je to cringe jak debil, je to trapný, vole, je to hrozný jméno. Já nechápu, jako, jak se mi to mohlo líbit, ale tak bylo mi jedenáct, víš co. Jako, já jsem byl rád, že jsem si vymyslel vlastní přezdívku, víš co. A jako, teď se na to vzpomínám, jako, ty vole... Um... Jako, znova bych, znova bych už si to nedal, vole. Každopádně vymyslel jsem to a řekl jsem si, píčo, teď mám úplně tu nejlepší přezdívku, co jsem mohl ty vole vymyslet. Tak jsem se hned přejmenoval na YouTube, vole, všude. Všude jsem se přejmenoval, dámy a pánové. A jel jsem fucking bomby, jel jsem fucking bomby. No každopádně, pak jsem, pak jsem jako říkal tady jako felákům, kamarádům, víš co, jako že prostě jmenuju se takhle, jmenuju se Spotify. Můj nový nickname je píčo Spotify, vole. co chtěl říct Spotify, vole, to je docela podobný, ty vole. To je hodně podobný, vole. Ale v té době ještě Spotify snad ani neexistoval, vole, takže jsem nikoho neměl kopírovat. Takže Spotify kopíruje mě, vole. Kopírujou mě, hajzlové, ty vole. Nechápu je, kámo. Každopádně dozvěděl se to jeden můj kamarád, se kterým se znám jako fakt raketu dlouho, fakt vole od mého prvního roku snad vole života, tak se s ním znám ty vole. Samozřejmě jsem mi za tu přezdívku vysmál vole. A jako postupem času, jak časem mi prostě úplně random začal říkat spotýpek, kámo. Jo, prostě místo Spotify, prostě spotýpek, kámo. Já jsem to v té době měl jako nějak v píči, prostě nesralo mi to vole jako dobrý potom po nějakým čase, po pár letech jsem si jako řekl, to je docela dobrý alter ego ty vole, tak jsem se dámy a pánové jako na YouTube vole jmenoval Spotify a třeba v hrách kámo jsem se pojmenoval Spotypek vole, pamatuju si do dneška, že jsem měl vole Nick v GTAčku víc co Spotify, vole a kámo přitom jsem se jmenoval Spotify vole, no dámy a pánové, a pak jsem si jednoho dne řekl vole, že jako Spotify, vole, jako, byl to, jedno, to je dost důležité podotknout, já jsem si s tím jménem ještě dost hrál, jo, jako já jsem se dost často přejmenovával, vole, dělal jsem Spotify.cz, Spotify TV, vole, Spotify Games, vole, TV a mnoho dalších takových píčovin a myslel jsem si, jak to je strašně dobrý a ono není, vole. Každopádně jednoho dne, euh, někdy to bylo v roce 2018, něco takového, někdy na konci 2018, jsem se prostě rozhodl, že z tohle přezdívku je Amen, že už se mi to nelíbí, kámo, že prostě víš co, už to není úplně dobrý a dal jsem si svoje alter ego, který jsem měl prostě Spotify, víš co, no. A to mi vydrželo do vole. Ale je úplně insane se na to po těch letech podívat, protože já si do pamatuju, jak jsem kámo felil na tý postel, mám to úplně před očima, kámo. A přemýšlím tam, skládám si slov... ne slovíčka si neskládám, vole. Skládám si písmenka, kámo, aby to znělo úplně nejvíc a aby to znělo jak PewDiePie, kámo. Úplně pičo mi to mrdá v paleci, víc. A teď prostě úplně random, že mi tak začne říkat kamarád, víš co, prostě úplně sprdele, prostě sprdele mi začal říkat, hej kámo, spotýpek. Ty pičo, ty jsi štípek, spotýpek kámo, let's go do piči. A to bylo úplně jedno víc, kdybych věděl, že za pár let to bude jako moje pičo, Pyčom cípal kámo, cípal bych to. No dámy a pánové, takže tohle je tak nějak příběh a minulost mýho jména. Jo, jako docela dost jako překvapilo mě, že docela dost lidí se na to ptá, co vlastně spo, mě, jako znamená to spotípek vole. Ono to jako ve směs neznamená nic jsem to random prostě skládal písmenka víc, co jako nic to neznamená vole. Ale prostě ta minulost, jako nesu to na sobě už jako dlouho prošlo to několika transformacema, jako víc co, zkoušel jsem prostě, testoval jsem, jak by to znělo líp. Vždycky jsem skončil prostě u spotípek vole. To mi znělo jako nejlíp. Každopádně ještě bych se rád vyjádřil k tomu, jak já to jméno vlastně vnímám, jak já vlastně vnímám svoji přezdívku, co to jako ve mně vystihuje, bo to nevystihuje to jako ve mně vůbec nic, vole. Jako neměnil, nemám v plánu jako měnit si tu přezdívku jako na nějakou lepší. Já jsem si spokojený, víš co? Už jsem na to zvyklý, vy jste na to taky zvyklí, lidi jsou na to zvyklí, proč bych si to měnil, vole? Nepřijde mi to zase takový bullshit, jako prostě, aby to bylo nějaký jako cringe, vole. Mně se to to jako, je to v pohodě přezdívka, vole. Jakoby je to docela, je to docela chytný. Klaví, jo, prostě, chámo, chápeš, je v tom jméno jako týpek, víš co, týpek jako jméno a tam je jako jakoby daná předpona, vole, spot, jo, spo týpek, spo, vole, je předpona, kámo, vás budu učit češtinu, já mrdám YouTube, já vás budu učit češtinu, vole. Jo, no, takže, dámy a pánové, si představ, kámo, že jdeš, kámo, na ulici a někdo ti řekne, hej, kámo, čum na tamhle z toho týpka. A to by se hned vybaví spotýpka, kámo. Ty pičo, já jsem geniální, ty vole. Můj kamarád byl maj geniální, on věděl v té době, vole, že prostě, kámo, to bude chytlavý, vole. Přijde mi, se to jakoby líp, dobře pamatuje, dobře, dobře se to pamatuje, víš je to takový výstižný. Nikdo to nemá hlavně, víš nikdo to nemá, vole. Přesně, jako je to docela originální, vole, ne jako pičo, Tomáš, Creeper, Minecraft, 1.1.8.9, 9, vole, Skeleton, vole, nevím, co tam mám dát ještě, vole, MC, vole, rapper, kámo, třeba, nebo já nevím, vole. No, dáme a pána, dostali jsme se vole na samotný závěr videa. Myslel jsem si, že to tady řeknu jako v pěti minutách. Kámo, natáčím se čtvrt hodiny, ty ve nechápu, o čem tady mluvím. Určitě mi napište do komentářů, co si o mý jako přezdívce myslíte, kámo, jako jestli, je to dobrý, vole, nebo je to špatný víc, co, protože já upřímně jsem snad ani jednou jako neslyšel za svůj život, nebo co tu prostě přezdívku používám, jako nějaký názor na tu přezdívku jako všichni víceméně jako nikomu to nevadí, všichni to mají v píči, co jsem si tak všiml. A nikdo mi jako k tomu nic neřekl, jako k té přezdívce víc, co. Takže budu určitě rád za nějaký váš feedback, vole, váš názor, kámo, ohledně tady tý přezdívky. Budu moc rád, přečtu si to, vole, možná vám na to odpovím, pokud to nebudou písračky. Každopádně, dámy a pánové, to je naprosto všechno. Dejte mi like, dejte mi subscribe, mějte se hezky, šukejte cecky, vole. Jděte si vymyslet vlastní taky přezdívku, nějakou originální, ty vole. Opovažte se někdo kopírovat z vole, nějak vás zabiju. V mé seriózně, hoši, dojedu si pro vás, vole, a píčo, pohřbím vás, vole. Každopádně, to je všechno, dámy a pánové, jak jsem říkal, dejte like, subscribe a já jdu, já si beru vapíka. Beru si tady Monstra, teda Tigrava za debil a jdu do píče vole.